Každé těhotné ženě hrozí riziko, že její plod nemusí být zcela v pořádku. A to i v případě, že těhotná je zcela zdravá, i její partner je zdravý, i v rodině se nevyskytují žádné závažné nemoci. Většina vad u plodu vzniká zcela náhodně, a proto screeningové vyšetření v těhotenství nabízíme každé těhotné ženě. Samozřejmě tyto testy nejsou povinné, je to vždycky na přání těhotné, že si přeje tyto testy podstoupit. Screening znamená takové síto, které nám pomáhá vybírat ženy, které mají vyšší riziko, že ten plod by nemusel být v pořádku. Ale samotný screening většinou neřekne, že plod na 100% není v pořádku. Dá nám jenom nějaké riziko. A těmto ženám, které riziko mají vyšší, nabízíme další došetření, což je většinou už invazivní výkon, odběr vzorku z placenty, což je odběr choriových klků, nebo odběr plodové vody, to je amniocentéza. V případě, že těhotná nechce tady tento invazivní výkon podstoupit, je i možnost podstoupit neinvazivní test, což je genetické vyšetření DNA plodu z její krve. Tento test není 100% tak jako invazivní výkony, ale jeho spolehlivost je vysoká, je 99,9%. Nicméně v případě, že i tento test nám řekne, že plod s vysokou pravděpodobností bude mít Downův syndrom, tak a těhotná by nechtěla dál v těhotenství pokračovat, tak je nutné podstoupit invazivní výkon, abychom měli 100% výsledek a na 100% věděli, že plod nebude v pořádku. Thank you.